Nazdar nerdi, dneska bych se s vámi rád podíval na příběh asi nejznámějšího zaklínače po Geraltovi, a to příběh velmistra školy vlka Vesemira. Zaklínač speciálně známý ve 13. století. Kromě toho, že to byl zaklínač, který trénoval poslední známou generaci zaklínačů, byl pro ně i otcovskou figurou. Pojďme si ale dnes říct aktualizovaný příběh Vesemira. Ano, už před rokem jsem mapoval jeho příběh ve videu, ale to jsem bral jen informace známé z knih, her a doprovodných materiálů ke hrám. Dneska do toho zakomponujeme Netflix film. A při této příležitosti si tak nějak rozebereme, jaké tři verze světa zaklínače momentálně koexistují. Jak jsem říkal, v tuhle chvíli vlastně existují tři různé zaklínač vesmíry. Máme tu knižní verzi zaklínač světa, herní a Netflix verzi. Potom jsou tu teda ještě další verze. A to polský seriál a polské zaklínačské komiksy, které jsem třeba i rozebíral v minulém videu o Vesemirovi, ale tentokrát tu nezazní. K tomu ještě teda existují různé neoficiální povídky od jiných autorů, třeba o škole Jeřába a tak dále. Každopádně tímto se nějak nebudeme zabývat, protože to není nějak relevantní a nevznikají v tom nové projekty. Teda samozřejmě Sapkovský momentálně nepíše žádnou novou zaklínač knížku, ale z toho všechno vychází, takže je to podstatný. Knižní verze Zaklínač světa jsou jasné, tam spadá vlastně vše, co napsal Sapkovský, všech 8 knih, 3 povídkové a 5 románových. Co se týká povídek, jenom ta se svatbou není vlastně oficiální a vlastně se nikdy nestala. Sapkovský napsal jako poslední povídku předtím, než se přesunul na romány, jako jakési uzavření, kdyby třeba to dál neklaplo a takové pomrknutí na čtenáře. Jsou tam postavy, které by se tam reálně neměly vyskytovat a nemohly se tam vyskytovat a tak podobně. Proto když jsem říkal ve videu o rozdílech mezi seriálem a knihami, že je jedno, že Michelova zabili, protože v knihách nemá dále větší roli a nevíme, co se s ním dále dělo, tak jsem to počítal i s tím, že ta svatba se jako kdyby nikdy neodehrála a že hry se nepočítají do knižního kánonu. Dále je to teda herní svět, který se rozhodl, že bude jakýmsi volným pokračováním příběhu Geralta po knihách a tak se snaží navázat na Sapkovského světa, jak nejlépe to zvládnou a vzdávat mu i hold. Samozřejmě, aby zaklínač lore byl bohatější, tak celý tým se snaží vymyslet nové informace, monstra a věci tak, aby zapadaly do světa, který Sapkovský vytvořil. Aby byl tento svět plnější, je tu spousta deníků a informací odhalující události odehrávající se třeba před knihami, o kterých Sapkovský nikdy ve svých dílech nemluvil ani se nezmínil. Krom informací, které poskytují jen hry, tu CD Projekt Red vydal i knihy plné nového lore o tomto světě. Tento lore však vymyslel tým okolo her a nikoliv Sapkovský. To samé se dá říct i o komiksech požehnané studiem CD Projekt Red a vzniklé v jejich koprodukci. No a nakonec je tu Netflix Zaklínač vesmír. Zde máme seriál Zaklínač, který volně adaptuje povídky Sapkovského knih a následně bude adaptovat i romány. Autoři mají samozřejmě určitou volnost v tom adaptování, aby přizpůsobili dílu v cinematickému zpracování, a tak jsou tu určité změny. Jejich ambice je akorát udělat svoji adaptaci knih a jakkoliv se nesnaží spolupracovat s CD Projektem Red na to, aby jejich seriál pasoval i na videohry a jejich vlastní lore, který vytvořili. Proto mezi herním infem a seriálovým najdete hromadu nesrovnalostí, jako třeba, že Michelov v Zaklínači 3 žije a v seriálovém světě se rozhodli, že byl zabit při útoku na Cintru. Každopádně jsou tu i určité nesrovnalosti vůči knihám, a to jak ve hrách, tak v seriálu. Teď už se teda ale vrhneme na Vesemirův příběh. Takže podle současného Netflix kánonu se Vesemir narodil roku 1095, s jeho otcem sloužil pro kaedenské šlechtice. Když mu bylo 12 let, tak sněl o tom, že se stane nejbohatším možným mužem, také byl velice zamilován do další služebné Iliany. Paní šlechtice, kterému Vesemirova Ilianina rodina sloužili, byla nemocná. Za touto nemocí stála příšera, čili bylo třeba si najmout zaklínače, a tehdy se Vesemir s jedním poprvé setkal. Jmenoval se Deglan. Vesemir si vyžádal, aby u jeho práce mohl asistovat, a Deglan souhlasil. Jelikož se ale Vesemirovi nedařilo nejlíp, odmítl ho vzít sebou a vycvičit ho jako zaklínače. I tak to bylo dost netradiční, že by nějaké dítě chtělo samo od sebe být zaklínačem. Přesto Deglan dal Vesemirovi malou finanční odměnu za pomoc, aby mladého hocha nalákal na to se stát zaklínačem.
Vesemírem. Vesemír se další den rozhodl, že se stane bohatým a tak se vydal na cestu do Kaer Morhen, aby z něj udělali dobrodruha zaklínače, který bude vydělávat hromady peněz ze zakázek. Na rozdíl od ostatních hochů na Kaer Morhen, kteří se zde objevili kvůli zákonu překvapení, tu byl Vesemír dobrovolně. Chtěl se stát známým dobrodruhem, který zbohatne, jenomže to nevěděl, co za hrůzy trénink zaklínače obnáší. Během tohoto procesu dostal dopis od Iliany, kde se dozvěděl, že jeho otec byl zabit a Iliany se ujmula kaedvenská rodina, která se o ní starala více než dobře. Následně si Vesemír prošel zkouškou traf a stal se z něj zaklínač, ne ledajaký. Dravý zaklínač, který plnil zakázku za zakázkou, aby vydělal co nejvíce peněz, co dokáže. Někdy během této doby se setkal s elfem Filavandrelem, se kterým si vytvořil jakýsi druh přátelství. V roce 1165 se Vesemír zapletl do větších událostí, kde se odhalilo, že jeho učitel Deglan společně s kaermorenským mágem se snaží tvořit nové druhy monster proto, aby byli pro lidi nadále užiteční a oni se proti nim neobrátili. Kvůli tomu, že jsou zmutovaní lidé, mutanti a nelidé, jak je nazývalo okolí. Toho ale využila čarodějka Tetra, která nenáviděla zaklínače, po tom, čím si prošla v dětství. Během těchto událostí se Vesemír opět setkal s Ilianou, která teď byla starou šlechtičnou, snažící se zaklínače hájit. Nakonec ale toto vyústilo v kaermorenský pogrom, kde Tetra s prostým lidem zautočila na Kaer Morhen a nakonec udělala portály, kterými přišli monstra, aby si zajistili výhru. Někteří si říkají, co? Spolupráce lidí a monster, co je to za blbost? No, ty lidi pravděpodobně nevěděli, že Tetra vyvolá nějaký monstra a v tu chvíli stejně byli pohlcení válečnou šíleností, že jim to bylo asi nějakou dobu jedno, teda aspoň většině z nich. Každopádně potom se určitě monstra pustili do lidí a lidé utíkali. Zatímco zaklínači bránili Kaer Morhen, Iliana pomohla uniknout mladým zaklínačům, Geraltovi, Eskeltovi, Lambertovi a ještě jednomu, jehož jméno neznáme. Možná to byl Coen, i přesto, že by neměl být ze školy vlka podle knih. Jediný zaklínač, který přežil pogrom, byl Vesemír. Ten nedokázal zachránit ani čaroděje, který prováděl zkoušky traf a mohl tak tvořit další zaklínače, ani Ilianu svoji dětskou lásku. Nakonec Vesemír našel přeživší chlapce, dost možná poslední zaklínače, které teď bral nejenom jako odkaz zaklínačů, ale i jako odkaz Iliany, své dětské lásky, se kterou děti nikdy neměl. Jelikož zatím nevyšla druhá série Zaklínače, tak toto je vše, co víme o Vesemírově příběhu z Netflix světa. Teď se podíváme na knižní kánon. Po kaermorenském pogromu škola přestala fungovat, přesto Vesemír a další zaklínači trávili zimy v Kaer Morhen. Dovolili tam trávit zimu i některým nevlčím zaklínačům, jako Coen, ale zakázali vstup pro některé odpadlíky, jako v případě Brehena, protože byl spojován s masakrem v Lelu. Jednoho nepřivedl Geralt své dítě překvapení Ciri princeznu z Cintry, které poskytli trénink jako zaklínači. Vesemír ji učil o různých příšerách a bylinkách a fyzický výcvik nechal na Geraltovi, Eskelovi, Lambertovi a Coenovi. Zaklínači však brzy zjistili, že Ciri je zdroj, když vstoupila do tranzu, potom co náhodou vypila lektvar Bílý racek. Když se to stalo potřetí, Ciri předpověděla smrt Geralta a Coena. Aby pomohli Ciri, zaklínači se rozhodli svolat starého přítele, čarodějku Triss Ranuncul, se záminkou, že má Vesemír bolavé kosti. Potom, co se dozvěděla, o co doopravdy jde, Triss dala zaklínačům podmínky, aby změnila jejich způsob zacházení s Ciri. Přeci jen to byla mladá dáma a ne hoch, takže měla i své specifické problémy, kterým zaklínači nerozuměli. Vesemír podmínky přijal navzdory počátečním protestům některých zaklínačů. Podle knih by měl být Vesemír stovky let starý, což mohou být i jen 200, ale podle Netflix filmu by měl být během událostí knih starý zhruba jen okolo 160 let, což je dost málo, aspoň podle mě. Také by se Vesemír měl nějak přičinit na přivedení Geralta na Kaer Morhen a pravděpodobně se setkat s Visenou Geraltovou matkou. Což u Netflix zaklínače tak asi není, nebo aspoň to tak nepůsobí z toho filmu Vlčí sen. V krvi elfů jsme se mohli dozvědět, že Kaer Morhen byla ve 12. století napadena rozhněvaným davem, vedeným mági a knězi, což aspoň tak trošku sedí s tím, co se odhrálo ve filmu, a Vesemirovi se podařilo přežít. Nevím, jestli byl tehdy přítomen v Kaer Morhen, anebo to přežil, protože byl zrovna na stezce, těžko říct, ale potom, co byl pogrom spáchán, škola už nikdy nezískala plnou funkčnost
a dřívější slávu. Vesemír byl možná dítětem překvapení, ale osobně si nevybavuju, zda se to rozebíralo nějak víc do hloubky v knihách. Teď se ale podíváme na herní lore, to je ten třetí svět a jak rozpoluje s Netflixem. Ano, tohle jsou informace vymyšlené lidmi od CD Projektu Red, nikoli v Sapkovským, takže se zde možná budou dost lišit od toho, co známe ze seriálu a tak dále. Podle knihy Svět zaklínače byl vesemír dost starý na to, aby byl svědkem konstrukce Kaer Morhen v 11. století, což tak u Netflixu není. Tam přijde už na funkční Kaer Morhen. Jak bylo psáno ve hře Zaklínač 3, vesemír byl přiveden do údolí Kaer Morhen, kde ho trénoval tehdejší velmistr školy vlka Barmin. Což u Netflixu o žádném Barminovi není ani zmínka. Vesemír se stal zaklínačem, jak jej známe, a lovil monstra. Tehdy to byl zlatý věk pro zaklínače, než došlo na několik pogromů napříč jednotlivými zaklínačskými školami. V dodatku pro Zaklínače 3 Srdce z kamene jsme se mohli dozvědět, že v zimě roku 1234 vesemír při plnění smlouvy v Oxenfurtu krátce randil s mladou dámou Mignol. Poté, co si z dálky vesemír všiml, dostal tajný dopis od Jenny, která ho pozvala na tajnou schůzku. Měli spolu nakonec aféru, která byla bohužel přerušena jejím otcem, který se o této záležitosti dozvěděl. Vesemír uprchl a nechal za sebou Gamsona a otec Mignoli na něj vydal zatykač. Ve hře Zaklínač byla odhalena událost, kdy pravděpodobně kolem roku 1242, zhruba 10 let předtím, než Geralt přivedl Ciri, vesemír hostil Eskelovo dítě překvapení Daedru Ademain v pevnosti Kaer Morhen, což vyvolalo diplomatický konflikt s jejím bratrem, vazalem krále Hanselta, Mervinem Ademainem. Daedra měla jako první nastoupit na trůn, což se nehodilo jejímu bratrovi. Nakonec princezna opustila hrad, ale ne bez zanechání znetvořujících jizev na Eskelově tváři. Další informace o vesemirově životě pochází z hry Zaklínač 3 divoký hon. V roce 1272 se Geralt s pomocí vesemira vydávají najít Yennefer, kdy nakonec jejich pátrání končí v Bělosadu, kde pro další informace musí pro místní vojáky skolit Gryfa. To se jim společně povede, ale dřív než se vydají najít Yennefer, ona najde je. A společně s Geraltem odejde do Vizimy, zatímco Vesemír zamíří zpět na Kaer Morhen, kterou musel spravovat. Nakonec se po čase Geralt vrátil na Kaer Morhen se zrůdnou potvorou jménem Uma, kterou společně s pomocí čarodějky Yennefer zbavili kletby. Bohužel k tomuto zbavení kletby museli použít zkoušku trav, na kterou žádný ze zaklínačů neměl hezké vzpomínky a dokonce vznikla menší roztržka, zda tu zkoušku mají provést. Ukázalo se, že Uma je vlastně elfský mák Avalak, který Geraltovi sdělil, kde má najít Ciri. Poté, co jí Geralt na Kaer Morhen dovezl, se zaklínači z jejich spojenci začali připravovat na boj s divokým honem. Avšak netušili, že to bude poslední boj Vesemira, který během bitvy bohužel zahynul rukou generála divokého honu Imlerita. Vesemír měl zaklínačský pohřeb na hranici u Kaer Morhen a poté byl pomstěn Geraltem a Ciri. A to je konec tohoto zaklínače. Na závěr je teda třeba říct, že pokud máte nějaké informace o postavách nebo světě zaklínače z her, je dost možné, že se jedná o čistě herní info, se kterým tvůrci od Netflixu nijak nepracují, protože není v knihách zmíněno. Ale dělají si svoji vlastní separátní věc a svoji adaptaci knih. Můžete si to představit, jako když Marvel filmy, komiksy a hry jsou tři odlišné věci, které mají každý svůj určitý příběh. A nebo třeba Pán prstenů, filmy, hry a knihy jsou odlišné záležitosti s určitým pozměněným lorem. Máme tu sice herní lore, který se snaží navazovat na knihy, ale dělá spoustu věcí po svém, jako dva meče na zádech kvůli mechanikám hry, nebo vysvětlí, jak Eskel přišel k jizvám, což v knihách není nijak zmíněno. Přesto tu potom máme Netflix svět, který vychází sice z knih, ale taky dělá věci po svém. A i když je tu určitý průsečík věcí, které jsou stejné jak u knih, her a seriálu, tak se nejedná o tu stejnou verzi světa. Takže pokud se autoři rozhodnou natočit anime film třeba o Eskelovi a vysvětlit, jak přišel ke svým jizvám, tak to bude pravděpodobně úplně jinak než k datadisku první videohře. Nevidím důvod, proč by si člověk nemohl užívat tyto tři různé verze světa, i když si občas rozporují anebo nesplňují přesně ty představy, které máme o tomto světě. Doufám, že se vám video líbilo, když tak nahoďte like, dejte mi vědět, co si o tom myslíte, jak se vám líbí určité zpracování nebo nelíbí a já budu rád, když se uvidíme u nějakého dalšího videa.
skočte do popisku videa a nebo se koukněte na možnosti členství. Nakonec děkuju všem úžasným členům, kteří tento kanál podporují finančně a díky nim se můžu mnohem více věnovat těmto videím. Mějte se a vidíme se někdy příště. Zdarec!